V 7:25 nastupuje do šestnáctky, v 7:25 ráno, v 7:25 ji vídám s batohem, mlčky pak ji dávám s Bohem, protože vždy oněmím, oněmím vždy v 7:20 na ra na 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 7:25. Při raní vstávání vždy mě raní očekávání, předspané šestnáctky, přelidněné šestnáctky, však době poslední raní jízy mi nezevšední. Tady se cože, tak je to proto, že 7:25 nastupuje do šestnáctky, v 7:25 ráno, v 7:25 jí vídám s batohem, mlčky pak ti dávám s Bohem, protože vždy o něm, o něm jim vždy v 7:20. Na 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 Kdyby mi trémata nesebrala všechna témata, jak řeče zavesti, bez trapných předzvěstí, až bude zatáčka, nenápadně k ní se namačkám, pak se jí omluvím, aspoň tak s ní promluvím, když 7:25 nastupuje do šestnáctky, v 7:25 ráno, v 7:25 jí vídám s batohem, mlčky pak ji dávám s Bohem, protože vždy o něm jí, o něm jí. Vždy v 7:20 na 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 Říkáte si asi, jak zafungoval tenhle naviják, řeknu to asi tak, nezafungoval nijak. Vážení jsem nesmělý, snažení je zase ztraceno, však dřív či později zeptám se jí na jméno. A pak se ji přidám na Facebooku, když v 7:25 nastupuje do šestnáctky, v 7:25 ráno, v 7:25 jí vídám s batohem, mlčky pak ji dávám s Bohem, protože vždy o něm jím, o něm jím vždy 7:20 na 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 na